Ahoj, já vás vítám u dnešního videa ze hry FIFA 17. Jak jistě víte, dneska nás čeká další kvalifikační souboj na mistrovství světa 2018 do Ruska. A český tým zatím svoji kvalifikační skupinu nerozjel vůbec dobře. Dvakrát remizoval, jednou prohrál, navíc nevstřelil ještě ani jeden gól. A zatím to s českým týmem nevypadá vůbec dobře na postup na mistrovství světa. Doufejme, že dnešní zápas se aspoň něco změní, zatím teda máme 2 získané body, 0 vstřelených gólů, takže doufejme, že souboj proti Norsku dneska nabídne konečně gól a doufám, že český tým to zvládne a vyhraje. Samozřejmě chtělo by to, pokud chceme ještě opravdu pomýšlet na aspoň baráž nebo něco takového, nebo aspoň na postup třeba z druhého místa do baráže, tak budeme muset teďka začít vyhrávat a získávat body samozřejmě, jinak samozřejmě si myslím, že celá kvalifikace už může být ztracena, pokud dneska proti Norsku nevyhrajeme. Tak, já jsem teda už tak nějak před začátkem videem si naplánoval a nachystal základní sestavu, počkat, proč se mi to, nezměnilo se mi to, dobré. Tak, v základní sestavě teda bude brankář Vaclík, potom z levé strany obrany Novák, Marek Suchý jakožto kapitán týmu, potom je tady Tomáš Sivok a Pavel Kadeřábek, toto je čtveřice v obraně. Potom čtveřice v záloze je Jiří Skalák, Bořek Dočkal, David Pavelka a Ladislav Krejčí, no a dvojice útočníků Milan Škoda a Václav Kadlec. Potom ještě náhradníky jsem tady zvolil Šika, Vladimír Darida, ten je samozřejmě někdy zraněný, ale tak přece jenom jsem ho tady dal. Potom je tady Zmrhal, Lukáš Dropa, brankář Koubek, stoper Brabec a na pravé straně ještě bude připravený Gebreselassie. Ještě bych tam možná místo toho Šíka mohl dát Vidru, anebo že bych dal místo Kadlece Vidru. A nebo ne, nechám to takhle, tak jak to je. A uvidíme, doufám, že se to podaří, aspoň mě tady ve FIFA, doufám, že samozřejmě i klukům v Reálu se konečně podaří vyhrát, vstřelit nějaký ten gol. Tam proti Norsku je to těžký soupeř samozřejmě, ale budeme hrát doma, takže bychom to měli zvládnout. Tak jdeme na to. Souboj České republiky a Norska za chvíli právě začne. Tak. A teďka mi ten balon vykopnul. A teďka jsem trefil zeď. Teďka jsem taky trefil zeď. Tak teďka, že by se mi to podařilo přelobovat, no sice podařilo, ale nakonec to skončilo až... Kašlu na to, tohle se mi nedaří a nelíbí. Tak, dámy a pánové, začíná souboj České republiky proti Norsku. Jak už jsem zmiňoval, český tým dneska musí vyhrát. Musí vyhrát, protože jestli dneska nevyhraje a nezíská 3 body, tak si myslím si, že může úplně kompletně rozloučit s nějakým postupem na mistrovství světa. Tak už i tak, že ta naděje je velice malá a teďka, kdyby jsme nezaváhali, tak by asi bylo už definitivně konečná s našimi šancemi na postup na mistrovství světa v Rusku, které se bude odehrávat v roce 2018. Tak, samozřejmě nesmí chybět státní hymny obou dvou týmů. Tak statní hymny sice dohráli, ale my jsme prd slyšeli. Nevím, proč to tady dělá takhle tak, nebo jestli já tam mám něco vyplého, ale nemyslím si, já mám akorát vyplé, no možná to tak je, jenomže, kdyby měl zaplou hudbu, tak bych dostal za to copyright. A minule já jsem dostal copyright na první epizodu z cesty, jako z toho příběhového módu a úplně mi to stlumil, nebo mi úplně stlumil zvuk,
YouTube, takže tam nešlo vůbec slyšet zvuk. A musel jsem to odstraňovat ty skladby, a takže to zabralo snad půl dne, než se mi to podařilo. Tak, tady jsou základní sestavy obou dvou týmů, tady je ta norská. To je 4-5-1 nebo 4-4-1-1, jak chcete. Tak, Norové budou rozehrávat dnešní zápas. Je rozhodčí Matthew Mzizi, Jihoafrická republika. Souboj, myslím si, že může začít. A Henriksen posílá na Titiho. Shelbred, Svensson. Tak uvidíme, jestli si český tým dneska konečně už poradí, hlavně teda v ofenzivě, protože ta ofenziva je zatím slabá. A nula střelených gólů, to mluví za vše. I San Marino má víc gólů než český tým. Takže to je docela zarážející, ale bohužel je to tak. Je to krutá realita, tak teďka Venca Kadlec. Tak tady teďka přihrávka na Škodu. Škoda. Škoda, škoda. Škoda to bohužel neudělal dobře. Tak tady je Sivok, dočkal. Chybí samozřejmě vůči typy. Velká spousta těch zkušených hráčů ukončila reprezentační kariéru, takže opravdu teďka chybí taky nějaký zkušený hráč, takový vůdce té smečky. A teďka obrovská šance. Ale zase tam ta produktivita českého týmu. Tak Pavelka. Tady je Kadeřábek. Ale teďka to neudělal dobře a Gerbet. Získal míč, jenomže... Může teďka, a jasný faul. Jasný faul na Pavelku a český tým bude rozehrávat. Nakonec přichází i žlutá karta pro Henriksena. Český tým bude rozehrávat, konkrétně Ladislav Krejčí, který pošle míč do ohně. Tam to vypadalo trošku na ruku, nebo to možná mě jenom zmátlo. Tak, Ladislav Krejčí. Tady je Skalák. Ale dočkal si, špatně zpracoval a Titi získal balón a posílá ho znovu jenom českému týmu, Suchý. Tady je Filip Novák. Máme zatím tlak, ale nedaří se až na jednu velkou šanci, kterou jsme neproměnili, tak tady je Václav Kadlec. Ale to už bylo překombinované a Norové si s tím dokázali poradit. Tety, Svensson. Shelbred. A výborně teďka se vrátil Škoda obraným zákrokem. Získal pro český tým míč. Kadeřábek. Skalák, znovu Kadeřábek. Kadlec. Václav Kadlec. To je znovu Skalák. Je trošku víc prostoru na levé straně. Novák. Ladislav Krejčí, Novák. Měl si balón. Ještě Novák zůstal u míče. Tak, Bořek Dočka by to mohl zkusit z větší vzdálenosti. On to umí. Umí dobře vystřelit, takže by to mohl zkusit. Ale míč mu vypíchnul jeden z obránců Norska. Tak, tady je znovu Kadlec. Tak, Milan Škoda teďka. Ale zase dlouho držel balon, až mu ho nakonec jeden z hráčů vypíchl. Henriksen, Berget. Nakonec to zvládnul a Tety, Berget. Pěkná kombinace těch dvou hráčů. A teďka výborně Skalák, Kadeřábek. Tak vlastně, já jsem akorát z téhleté kvalifikace natáčel souboj s Německem. Protože to je samozřejmě možné, protože Němci jsou ve FIFA, to by bylo hodně, hodně smutné, kdyby nebyli ve FIFA 17, německý národní tým. Jakožto poslední mistři světa. A jinak samozřejmě Azerbajdžan a Severní Jirsko, to jsem nestihnul, protože to FIFA snad ještě 17 ani nebyla. V té době to teprve vyšlo, no a Azerbajdžan tady není, takže samozřejmě to mě mrzí, San Marino tady taky není, takže teďka vlastně natočím akorát souboj s Norskem, potom San Marino mám smůlu,
No a potom nevím, s kým hrajeme dál, jestli potom znovu s Norskem nebo s Německem. Nebo samozřejmě se Severním Irskem, které tady je, takže to příště natočím. Díka tam Milan Škoda, vypadalo to na faul. Tak Bořek dočkal. Chtěl rozehrát rychle, ale jeho spoluhráči se nepotýkali s jeho úmyslem. Teďka krásná akce a gól! Tak to bylo z ničeho nic, krásně rozehrané standardní situace a myslím, že to je Suchý, který, ano, Marek Suchý dává gól na 1-0. Tak teď jsme překvapili obranu Norska, opravdu nečekaný střelec. A když to opravdu nejde útočníkům, tak to na sebe musel vzít stoper a Česko vede 1-0. Tak určitě důležitý gól, ale krásná akce. Krásně to Češi teďka kluci vymysleli. Nevím, jestli to měli nacvičené, nebo jestli to jenom vyplynulo ze situace, ale krásně zahraná standardní situace. Český tým otvírá skóre dnešního zápasu. Marek Suchý se stává teda střelcem. Schjelbred, Henriksen, Etety, King, Alesami, tady je Berget. Tak ta norská základní sestava nevypadá úplně, že by to byly klasičtí Norové. Hodně těch jmen zní tak zvláštně, třeba Tety, to zní opravdu jak někde z Afriky, i když sami vidíte, že je to černo. Tak Schjelbred. Tak teďka pozor na Nory, ale Sivok se výborně vrátil. To je Vaclík. Pravdu říkám, v české reprezentaci odešla velká ta část těch zkušených hráčů, ale myslím si, že samozřejmě chtělo by to obměnit už, samozřejmě, nebo chtělo to obměnit. Přece jenom ti hráči, někteří už tam byli dlouho a chtělo by to zase nějakou mladou krev a nějakou vybudovat si nějakou novou silnou generaci. Uvidíme, jestli se nám to ještě vůbec někdy podaří, protože přece jenom taková generace, která byla kdysi, tak nevím, jestli ještě ve fotbale bude, uvidíme. Nechme se překvapit, samozřejmě hodně týmu to tak mělo, že trošku přišlo ústup ze slávy a potom najednou zase si vybudovali silnou generaci a zase válcujou. Třeba Francouzi taky jednu dobu, když odešly ty velké hvězdy, tak taky zrovna nezářili. A potom teďka rázem se jim vyklubala zase skvělá generace. Taká pěkná kombinace, tady by mohl Pavelka, ale Svensson se výborně vrátil. Tam to vypadalo nadějně, škoda. Jo, takže myslím si, že opravdu třeba se nám podaří zase nějakou takovou silnou generaci vybudovat. Samozřejmě chtělo by to, aby se naši dokázali prosazovat v těch top evropských klubech. Aby vlastně, když jdou někde do ciziny, aby neseděli na lavičkách. Jako se jim to třeba stává v Německu, kde je plno Čechů, nebo teďka nevím, jestli už je tam plno. Teďka Pavelka, jeho párání rána. Brankář Nyland musel vyškrábnout. Tak to byla pěkná rána. Pěkná rána Davida Pavelky, podívejte se. Krásná, ale brankář Nyland nakonec míč vyráží na rohový kop. Já teďka posílá míč z rohu Ladislav Krejčí, ještě Sivok. Tak Václav Kadlec a jeho střela. Tak teďka český tým pálí ze všech možných pozic. A brankář Nyland je proti tomu, aby jsme dali druhý gól. Tak doufám, že třeba teďka se nám podaří z rohového kopu něco vymyslet. Ne, brankář Nyland. A teďka zase, tam to vypadalo nebezpečně, protože ta střela byla tečovaná. Každopádně, dámy a pánové, končí první poločas. Myslím si, že jsme byli daleko lepší, měli jsme tlak, měli jsme šance, střelili jsme i gól, takže český tým, myslím si, že zaslouží zásluhu za první poločas. A uvidíme samozřejmě, co oba dva týmy předvedou v tom druhém. Zatím je to teda hra na jednu bránu. A opravdu český tým jde vidět, že opravdu chce dneska získat ty 3 body. Doufám, že je taky získá nakonec.
Určitě to bude potřeba, protože zatím říkám, vidíte sami, velká převaha. Ještě jsme nenechali Nory ani jednou vystřelit. My jsme nakonec měli 5 střel, z toho 4 šli na bránu. Držení míče taky v náš prospěch 57 ku 43. Ku 43%. Takže jednoznačná převaha. Fauly, 2 fauly jsme viděli ze strany Norska, jednu i za žlutou kartu. A rohové kopy, 2 rohové kopy na straně českého týmu. Tak, co si ukážeme ještě tady samozřejmě. Události zápasu 9. minuta, Henriksen dostal žlutou kartu. No a potom 29. minuta, Marek Suchý a jeho gól na 1-0 po krásné standardní situace. Nevím, kdo to tam přesně kopnul, ale kopnul to parádně. A Marek Suchý tam měl spoustu prostoru, nechali ho tam hráči Norska trestu hodně úplně samého a on už to potom stačil dopravit do sítě, tak myslím si, že nám trošku vázne útok. Řekl bych, že Milan Škoda docela zatím nic moc, takže bych ho vystřílel, dal bych tam novou mladou krev Patrika Šika. Tak jinak bych to zatím nechal tak, jak to je a uvidíme ve druhém poločase. Každopádně jdeme na to, druhý poločas právě začíná, doufám, že to udržíme, ještě nějaký ten gol přidáme. Tady je Patrik Šik, odchází Milan Škoda, který se zrovna dvakrát neosvědčil v tom druhém poločase, takže uvidíme, co předvede právě mladý Šik. Druhý poločas právě začíná, Pavel Kadeřábek posílal na Sivoka, Bořek dočkal. Tady je David Pavelka, který měl taky výbornou šanci a pěknou střelu v tom prvním poločase, ale brankář Nieland byl proti. Tak Pavelka, teďka se nám tady rozjíždí akce, Ladislav Krejčí zkusil vystřelit, ale ta rána byla slaboučka, navíc ještě šla i mimo. Tak teďka pěkné zpracování a ta je právě Šik, který vystřelil, a brankář Nieland. Tak český tým, tak jak skončil v prvním poločase, tak začíná i v tom druhém. Máme dobré šance. Teďka Novák, taková trošku riskantní přihrávka přes celý střed z hřiště skoro. Kadlec. A tady je! Myslím, že to byl znovu Šik, který se tam probíjel k míči, ale brankář Nieland byl u balónu včas. Teďka Pavelka výborně. A Kadeřábek, Šik. Nevím, co vymyslí tenhle ten hráč. Nakonec ho Owland obral, šel Brett. Tak ale musím říct, že se český tým opravdu do toho zatím jde naplno. Jde vědět, že opravdu dnešní zápas je pro nás velmi důležitý, opravdu dá se říct, že opravdu by to mohlo být dneska takový klíčový zápas, protože pokud bychom opravdu dneska nezískali 3 body, tak by to bylo asi s náma už úplně špatné. Teďka Václav Kadlec, velká šance. Velká šance tohohle spartianského hráče, ale nakonec netrefil bránu. Je to škoda, šance máme, chtělo by to samozřejmě dát ještě druhý gól, nějaký uklidňující. Protože 1-0 je stále málo, přece jenom to stačí jedna rychlá povedená akce soupeře a je rázem zle. Tak Tetý. Teďka výborně. Pavelka, tady je znovu Kadlec. Nabízí se mu Šik, nakonec se vyhnul offsideové pasti, ještě Šik, ale obrana Norska teď byla velice pozorná, tady je Novák. Bořek dočkal, ale ten špatně přihrál Tetý, Jensen. A teďka si to zase Bořek dočkal trošku vynahradil. Tak Šik, a tady je Kadlec, Václav Kadlec, a je to 2-0, krásná akce. Na 3 doteky. Začalo to všechno, tuším, že u... Kdo to byl? Kdo to tam tak skvěle přihrál? No, každopádně přihrál na Šíka, ten z první poslal na Václava Kadlece a ten to krásně trefil. Tam to... Já jsem si jednu chvíli ani nebyl jistý jednu dobu. V jednu chvíli, jestli to byl gol vůbec, ale nakonec ano, ano, byl to gol. Já jsem úplně čekal, jestli začne se ten hráč radovat, že to tak zvláštně vypadalo z mého úhlu. Každopádně je tam druhý gól, český tým vede 2-0. Samozřejmě důležitý gól. Václav Kadlec, ten byl v začátku druhého poločasu velmi aktivní a ten gól si zaslouží. Český tým vede 2-0.
Skelbred, Tete, Svensson, teďka výborně Ladislav Krejčí nakonec, ale zase ztratil balón. Svensson, Skelbred. Zase Svensson, teďka drží míč. Uvidíme, co Norové vymyslí, jestli si ještě dostanou do nějaké šance. Tak King. Tady je úplně volný. Děr, to byl Berget. Ale přichází první rohový kop norského týmu. Pozor, teďka Vaclík. Vytahuje důležitý zákrok, teďka Novák na čáře. Ještě tam trošku zmatky vznikají. No, tak teď jsme měli velkou kliku a výborně zasáhnul taky Filip Novák, který na brankové čáře dokázal ten míč zachytit. Tak teďka tady je Bořek dočkal na výletě. Zasekávačka. Tady Řábek. Zkusí znovu Pavelka vystřelit. Zkusil to, nebyla to vůbec marná střela. Taková skákavá, nepříjemná pro golmana po zemi. Škoda, že nebyla ještě trošku třeba tečovaná, to by samozřejmě úplně znepříjemnilo brankáři. Tu. Tak. Každopádně já vystřídám, dal bych tam Lukáše Dropu místo Pavelky a možná bych tam ještě zkusil dát Daridu místo Dočkala. Tak, myslím si, že tak by to mohlo být Vončo. Teďka pozor na tenhle ten centr, Pavelka výborně odkopnul. Nepřipustil žádné komplikace uprostřed pokutového území, Šik. Teďka škoda, že se ta přihrávka otřela o jednoho z hráčů Norska, Svensson. Skelbred. Skelbred, nebo jak se to sakra čte, do prdele. Opravdu ty jména některé jsou opravdu líbové. King. Proč každý nemůže mít takové jednoduché jméno, jako má třeba tady tenhle ten hráč? Prostě King a je to. Ne? A ne tam nějaké Skelbred, Skelbred a já nevím co ještě. Tak, teď to Ladislav Krejčí. Nemá ale už moc sil, nachází Václava Kadlece, Václav Kadlec. Znovu v šanci, ještě získá balon. Ale špatně přihrál. A teďka zase Norové můžou upalovat dopředu. Tak Henriksen. Tady King a výborně nakonec česká obrana si to rozebrala. Tady Filip Novák. Trik Šik, tady je znovu Václav Kadlec, který opravdu říkám, ve druhém poločase hodně ožil, teďka přihrávka na Šika a velká šance. Patrik Šik od příchodu taky si myslím, že předvádí výborný výkon. Teďka zase si to naopak vyměnil s Václavem Kadlecem a kousíček chyběl k tomu, aby skoroval na 3-0. Škoda, je to škoda, je to škoda. Tak, přichází střídání hráčů, odchází Bořek Dočkal a David Pavelka a přicházejí Vladimír Darida a Lukáš Dropa. Tak uvidíme, co se změní, já myslím, že už ani není moc proč něco měnit, samozřejmě vedeme, což je důležité, teďka už hlavně to udrže, teďka pozor, výborně, Filip Novák, ten taky hraje výborně dneska, takže super, super výkony, teďka tam byl faul. Václav Kadlec se takhle tak trošku zvláštně otočil. A tady je znovu Šik, tyčka! Tak to je velká škoda, zase další šance tohohle mladíka. A teď pozor, teďka jsme zaspali v obraně. Ale výborně, zase Filip Novák byl tam, kde měl být. A zastavil tuhle tu akci, hodně nebezpečnou akci Norska. Tak Ladislav Krejčí, tady je znovu Šik. Krejčí a teďka Kadlec, ale škoda té přihrávky. Škoda té přihrávky, trošku to uspěchal. Mohl ještě spíš chvíli s tou přihrávkou počkat a podržet balón, Svensson. Teď je to trošku jak na houpačce, jednou útočí ten tým, jednou útočí ten tým. Teďka špatná rozehrávka Daridy. A velká šance, teďka nakonec jsme museli odvracet, Tety. Teďka už jde vidět, že Norové opravdu do toho jdou naplno a chcou ještě s tím zápasem něco udělat, i když samozřejmě už moc času jim nezbývá. Teď výborně Ladislav Krejčí znepříjemňuje život Svenssonovi. A výborně, teďka Lukáš Dropa. A tady se mu nabízí Václav Kadlec v šanci. A je to 3-0, Václav Kadlec.
pečetí svůj výborný výkon druhým gólem a český tým si myslím, že už odskakuje na 3gólový náskok a myslím si, že to už je hotovo, to už je hotovo. Není co řešit. Samozřejmě Norové to otevřeli, snažili se útočit a ještě z toho něco vymyslet, nějaký gól, a nechali spoustu prostoru pro Václava Kadlece, který si s tím poradil, dal gól na 3-0 a český tým konečně dává nějaký příděl. Doufejme, že to takhle tak bude aj při večer, kdy český tým nastoupí proti Norsku právě. Doufejme, že se taky takhle tak rozstřílí. A je jedno, kdo to bude, hlavně ať ty góly tam padají, ať získáme za důležité 3 body. Teďka Vaclík výborně si ten míč stáhnul. Tak už nepřipouštět žádné komplikace, teďka špatná rozehrávka Vaclíka. A nakonec to dopadlo dobře, nakonec a i konec zápasu, dámy a pánové, český tým vítězí 3-0, tady ve FIFA 17, v mojem podání. Tak, myslím si, že to byl jasný zápas. Jednoznačný zápas, český tým hlavní roli. Norové neměli skoro nic, možná na 1-2 šance, ale nebylo to nic vážného. Naopak český tým v druhém poločase si myslím, že ten výkon byl ještě lepší. Dali jsme 2 góly. A ještě spoustu šancí jsme měli, třeba Patrik Šík, ten spaloval šanci za druhou. Ať už jednou minul, nebo po druhé trefil tyč. Nebylo mu přáno gól. A těch šancí bylo plno, škoda, že jsme třeba nedali víc gólů, ale myslím si, že ty 3 bohatě stačí. Vidíte sami, velká převaha. Góly na ty jsme vyhrali 3-0, střely celkově 13-2 ve prospěch českého týmu. Střely na bránu 8-0, takže Norové ani jedno nevystřelili na bránu. Držení míče trošku snížilo, 53-47%. Pak tady máme 3 rohové kopy proti 1 norskému. Jinak už tak nějak nic jiného tady nemáme. Tak co se týká událostí zápasu, tak tady vidíte sami, 9. minuta Henriksen, žlutá karta, potom 29. minuta rozhodující gól. Marek Suchý po standardní situaci dal gól na 1-0, v 61. minutě dal gól Václav Kadlec na 2-0. No a ten samý hráč v 90. minutě ještě tak trošku pečetil to vítězství českého týmu, dal gól na 3-0. Ještě tam bylo spoustu šancí, třeba Patrik Šík, ten měl spoustu možností. A i Václav Kadlec tam měl ještě další šance. David Pavelka taky měl dobré střely, takže těch šancí bylo dost. Český tým dneska opravdu ukázal, že ta kvalita tam je, akorát si to potřebuje samozřejmě sednout. Doufám, že to takhle tak bude i večer, kdy český tým nastoupí opravdu už proti Norsku, ne tady ve FIFA 17, ale opravdu v reálném životě. Takže doufejme, že to takhle tak bude taky. Ještě si ukážeme, jak na tom jsou teda hráči, co se týká jejich hodnocení. Vidíte sami, Václav Kadlec jednoznačně muž zápasu, 9,4, nejvyšší známka. Potom tady máme David Pavelka, taky zahrál výborný zápas, 8,9, 8,1 získal Bořek Dočkal, 8,4, Marek Suchý, který dal vlastně ten rozhodující gól. Takže osmičku dostal i Patrik Šík, který přišel do druhého poločasu místo Milana Škody. A myslím si, že už asi ještě Lukáš Dropa taky, na to, že přišel pozdě, tak 7,9, taky pěkná známka. Jak ty známky celkově vypadají slušně, nikdo tak nějak si myslím, že nepropadnul, až na teda Milana Škodu, ten zrovna dvakrát nepředvedl dobrý výkon, ale tak třeba v příštím zápase se mu bude dařit lépe. Co se týká Noru, tak tam asi moc není možná. Ale sami 7,2, sedmičku dostal brankář Nyland, sedmičku taky dostal Svensson, jinak ještě 6,2 dostal, no 6,6 vlastně Tety, a to by asi mohlo být všechno. Tak, já vám děkuju, dámy a pánové, za shlednutí. Doufám, že tenhle ten zápas, že to takhle tak dopadne i normálně večer. Doufám, že konečně Češi zaberou a že konečně získáme 3 body do tabulky. Samozřejmě bylo by už na čase hlavně střelit nějaký ten gól, protože zatím je to velká bída, co se týká ofenzivy.
Co se týká defenzivy, tak tam je to celkem slušné, akorát na ten příděl od Německa, ale tak Německo je přece jenom úplně někde jinde. Takže říkám, doufám, že dneska to dopadne třeba takhle tak podobně jako tady ve FIFA. Doufám. Každopádně ještě jednou vám děkuju za shlédnutí, za případné lajky a komentáře u videa. Doufám, že se vám tohleto videjko líbilo. Mějte se fajn, hlavně fanděte dneska večer. No a budu se na vás těšit samozřejmě u dalších videí, ať už z FIFA 17 nebo třeba z jiných her. Takže se mějte a zatím čau.